Na více než 7 600 hektarech rostou letos na Vysočině brambory. Zemědělci v Havlíčkově Borové, kde se v závěru července uskutečnil tradiční bramborářský den, se shodli, že letošní úroda bude spíše průměrná. Ten výnos nebude takovej, jako jsme byli zvyklí, určitě nebude jako v loni, takže si myslím, že by i cena mohla být lepší. A to, co ještě ovlivní vlastně cenu brambor, protože my nejsme soběstační v bramborách, tak výsledky v západní Evropě a v západní Evropě dost ploch bylo postiženo velkými záplavami, takže těch brambor si myslím, že bude nedostatek. Na pokusném poli u Havlíčkovy Borové vyrostlo letos 197 odrůd brambor od 10 pěstitelů, což je nejvíce odrůd na jednom místě v Evropě. Jezdí sem za náma vlastně pěstitelé konzumních nebo průmyslových brambor, šlechtitelé si dodají šlechtěný materiál a vybírají si, co si dají na své pole pro svoje zákazníky. Pěstování brambor je pro Vysočinu typické. V loni v našem regionu dosáhla sklizeň přes 32 tun na hektar. Máme zde řadu podniků, řadu farem, které se právě věnují bramborářství, nejenom řekněme v tom produkčním slova smyslu, ale i v samotném šlechtitelství, což je jedno z odvětví, které víceméně vymizelo. Přestože kraj Vysočina nemá na státní zemědělskou politiku téměř žádný vliv, snaží se zemědělství v regionu maximálně podporovat. Například v současné době realizujeme projekt, který je zaměřen na snížení počtu a obecně můžeme říct chemie, herbicidů a pesticidů právě při pěstování brambor. Výsledky toho projektu nám ukazují opravdu zajímavá čísla. A proč to říkám? Protože zemědělství je samozřejmě oblast, která je velmi úzce propojená i se zdroji vody. To znamená, že se snažíme realizovat i takové společné projekty, které mají pozitivní dopad na kvalitu vody jako takové. Aktuálně hrozí, že brambory k roku 2023 vypadnou z Evropskou unií podporovat zemědělských plodin. V posledních letech výrazně narostly náklady, ať už se to týká pracovní síly nebo energií, a to pěstování konzumních brambor prostě bez té podpory v České republice v současné době není možné. A proto se budeme snažit dělat maximum pro to, aby ta podpora byla nějakým způsobem zachována. Z tohoto důvodu bude Agrární komora vyjednávat o podpoře pěstování této superpotraviny z národních zdrojů.